Vsetínská radnice pokračuje i letos v postupné rekonstrukci svého bytového fondu. Konkrétně se jedná o 8 dalších bytů v domech pro seniory s pečovatelskou službou na Rybníkách. V rozpočtu města je na tyto opravy naplánováno 3,4 miliony korun. Ty opravy se týkají převážně elektroinstalace, rozvodu vody a samozřejmě výměny jáder, stupaček a samozřejmě i taky výměny vany za sprchové kouty, tak, aby byty byly v podstatě hotové pro seniory, kteří mají sníženou pohyblivost. Opravy odstartovaly stěhováním nájemníků do dříve zrekonstruovaných bytů přímo v domě nebo do bytů pro seniory na ohradě. Výjimkou je mezi nimi paní Ludmila Vítková. Vzhledem k tomu, že já jsem tento byt si spravovala sama a mám tady dělanou svoji linku, kuchyňskou, tak jsem požadovala po městě, abych se mohla vrátit zpátky. My se seniory domlouváme s tím, že domlouváme se i na stěhování, kam umístí věci, jestli půjdou k rodině nebo jestli jdou právě do nového bytu. Pokud měli některé věci upravené v tom bytě, tak dojde k prohlídce těchto úprav. Jestli budou kompatibilní s těmi našimi opravami, tak samozřejmě budeme se snažit zachovat a nepoškodit to, co oni tam třeba měli, ale spíš na to navázat. Rekonstrukce bytů je naplánována do dvou etap. V první se budou od dubna opravovat 4 byty nad sebou, tak aby se mohly vyměnit i kompletní rozvody vody a hlavně staré stupačky. Kdybyste se měla stěhovat nazpátek? No, říkají, že za 4 měsíce. Po tu dobu nebudu platit nájem, to mě jako město slíbilo. A bezvadné bylo, že nemusela jsem ten nábytek a všechno stěhovat někam jinam, ale našli mi prostory v tomto domě ve sklepě. Začátek druhé etapy oprav dalších 4 bytových jednotek se plánuje na začátek září letošního roku.